Tak druhý video bude, ukážu vám, jak to budete malovat. Stačí vám obyčejné vodové barvy. Nejlépe jsou české kominorky. Myslím si, že byste mohli mít doma všichni, protože je používáte ve škole. Ty barvy jsou velice dobrý, mají velice dobrý pigment a my je tady v Zušce taky hodně používáme. Jsou kvalitní, jsou dobrý. Takže potřebujete vodovky, nějaký kelímek s vodou a štětec. Štětec bude kulatý. Nikdo nebude používat plochý štětec, ten je na tempery. Takže vezmete si větší ten štětec, žádný malinký štětce. Namočíte si barvičky, já jsem si to trochu připravila už. Je lepší, když jsou rozmočené ty barvy. Dejte si tam do toho vodu, nechte je trošku rozmočit. A potom na ten výkres, který máte připravený, nebudete používat tušku. Do akvarelu se nepoužívá tuška. Pod barvy vůbec se nepoužívají žádné tušky. Vezmete si světlou, nějakou nejlépe okrovou, žlutou. Můžete si nechat i nějaký papír na zkoušky. Já jsem tady nepřipravila, ale vy si připravíte. Dejte si podkladový papír, taky to je dobrý, abyste nezašpinili žádný stůl. A teď si uděláte, rozmáchnete se a uděláte si ty kružnice. Takže uděláme ty kapičky a promyslíte si v podstatě. Oni se budou takhle jakoby střetávat a tam vám vzniknou ty průniky. A čím víc uděláte těch střetů, tak tím víc budete mít těch průniků. Záleží na vás. A zase budeme přemýšlet o kompozici. Co si přejeme, jestli to chceme mít. Mín toho tam, nebo úplně na střed, jestli to chceme mít, nebo do kraje. Jak tu dynamiku tam tomu chceme dát. Takhle se to přichystáme, vidíme už, kde máme vlastně ty střety, ty průniky a promyslíme si barevnost. Může to být modro, zeleno, můžu tam odrážet i ty oranžový, protože teď jsou listy oranžový a jsou červený, záleží to na vás. Přemýšlejte o těch barvách a kombinujte ty barvy, aby se vám to líbilo. Takže namícháme si. A míchejte barvičky. Můžete je míchat takhle mezi sebou. Takže uděláme si tady zelenou. A teď podstata toho akvarelu je ta, že je tam hodně vody. A vy pracujete potom s tou hmotou tak, že necháte, uděláte si jednu tu část. A vrhnete se na další někde, necháte to trošičku zaschnout, aby se vám to hned nespojilo dohromady. Takže dáme sem třeba modrou. Necháme se tady odskok. A dáme tam modrou. A teď, jestli tam chceme světýlko nějaký, tak tam musíme nechat ten bílej papír. To je rozdíl mezi temperou a akvarelem. Je ten, že do tempery můžeme potom dávat tu bílou, sem ne. Bílou prosím nepoužívat, to by nám vznikl kvaš a to nechceme dneska. A teď nám tady zůstává třeba trošku té barvy, což je úplně skvělý, to my si přejem, aby ten akvarel měl nějakou hloubku a i si ji tam potom můžeme dodat. A záleží ještě na tom, když to trošičku zaschne, tak ten podklad se chová taky trochu jinak a dá se to ještě jakoby dotvořit. Takže takhle se to připravíme. Dáme si třeba trošku oranžovou, žlutou. Zase budeme se na to, že nám to, když to spojíme, tak to úplně by se nám slilo a to asi nebudeme chtít. A vlastně vy pojednáte takhle celou tu plochu.
Ono by to video muselo být hodně dlouhý, aby jsme propracovali celou tu plochu. Takhle máte ten základ. Vůbec se nebojte se tady tyhle map, že se vám to takhle tady třeba ta barva, nechte ji tam. Až to trošku zaschne, tak do toho můžete ještě vstoupit. Což je tak za 4 hodinky, bych řekla. Já si pokusím už teď. A můžete trošku to třeba ještě dotonovat někde. A to chce trochu času. Takže můžete, nebojte se do toho potom ještě třeba trošku vstupovat. A klidně pracujte třeba na této straně, aby se vám to neslo úplně dohromady. A znovu teda opakuju, že nám jde tady hlavně o ty průniky, aby byly různě barevní. Nechte si to tam. Je to taková jakoby... Je to abstrakce a je to taková v podstatě jakoby koláž, dalo by se říct. Tak to si myslím si, že to zvládnete, že to není tak jako těžký a že toho materiálu tady máte docela hodně. A doufám, že máte vodovky doma, štětce a kelímek s vodou máte určitě, nějakou štětku taky máte. Kdo by neměl, tak si ještě ukážeme s pastelkama.